No ty taky Hechtera. Dobře zpíváš ještě ke snažím všemu. Snažím se, snažím se. Ne, snažím se, no máš sluch a zpíváš dobře. Zpívám a... A přitom, ale no, tě nevzali na Damu. Nevzali, no, protože tak... já nemám herecký talent, no. No. Já... Ty, ty jako jinak seš vybavený teda, dobře, kromě bohužel talentu. Bohužel jsem vlastně. Na Vinohradech, bohužel jsem na Vinohradech, ale bez talentu, nemám je. Talent. Tam je to zajímavé v tom, že vlastně já mám, já jsem herec pověrčivej, takže jsem vlastně to zkoušel 3 roky po sobě a mám po každý jiný výsledek. Jo. No, poprvé, když jsem to, tak mi napsali rovnou, že nemám talent, že to nemá smysl dělat. Jo. Šel jsem se samozřejmě složil. A já jsem potom šel jako ochotník, nebo ne, pardon, ne jako ochotník, ale zúčastnil jsem se konkurzu na Eleva v divadle v Mostě. A tam mě vlastně přijali a i z toho Mostu jsem ještě 2x zkoušel ty přijímačky. Po druhý jsem se dostal až k písemkám. Vedle mě byl Honzík Potměšil, tak jsme spolu od sebe opisovali. Asi on byl nějak blbější, já to od něj opsal a mě nevzali jeho, jo. A po třetí vlastně a jsem vypadl z druhého řekli... kola a tam mi napsali, že jsem typ, že to divadlo nesmím dělat, neboť mě zničí. A což možný je, protože já jsem měl taky infarkt, že jo, já si taky všechno moc beru, asi no, nevím. No, no ale, no. No tak infarkt si měl, no. No měl jsem, no. Měl jsi infarkt, protože jsi toho dělal moc, asi ne? Nevím, proč jsem to měl, tak já si myslím, že ty docenti říkají, že tam nějaká indispozice v té cévě byla. Jo, no, no a tak ty jsi byl v takovém velkém zápřehu, myslím asi, že si to trošku hlídáš od té doby, ne? Pan docent se dívá, no hlídám. No, ale tak ty jsi pak začal, ty jsi z toho z divadla v Mostě jsi se vlastně dostal do Prahy. Ano, ano. To a bylo, postupně až do Vinohradského divadla. To bylo docela zajímavý, že já jsem vlastně šel tam v Mostě, jo, nevím, jak to teďka vypadá, ale v té době, když já jsem tam byl, tak tam byly opravdu velké, velké mlhy. Byla tam velká inverze, že nemělo smysl si brát auto na zkoušku, to by si přijel pozdě. Jo. Jo, tam prostě tam si nepřešel křižovatku správně, vždycky no. Špatně. Ale pozor, byl jsi střízlivý, to nebylo o tom. Ano, prostě nebylo vidět. Tam dokonce byla kuriozní nehoda, že si 2 chlapi rozbili hlavy. Jo, protože nebylo vidět přes to auto, tak si stáhli okýnka a sledovali tu, ten prostřední pruh. No a neviděli se a řachli se. No a takhle, a to je samozřejmě, to máš depresi, když jdeš takovýhle no mlze, no. Zkoušet třeba bílou nemoc, že? Jo, tak, to je... tak je to takový bílou nemoc. Takový najednou ten život je dost náročný. Život je dost depresivní. No. Prosím tě, ty teď učíš na škole, ne? Učím na státní konzervatoři Jaroslava Ježka, učím herectví. Tak bereš to, máš takový pocit satisfakce osobní? Tak není to... Člověk bez talentu, který učí herectví. Ano, jako směřuješ to tam, že kdo teda neumí, jako ne, že ne, tak učí... já se tě ptám, tak... Ne, to vzniklo, spontánně, nevím, nějak mě to začalo bavit, já spíše tam nějaká sebereflexe. Jo, no protože ty sám musíš vědět, že teda vlastně, když na to přijde, tak se to člověk asi učit nemusí, že jo? No nemusí, ale nějaký základy, nějaký aspoň základy, jo. Základy by měl ovládat, si myslím, no. Záleží to na každém. Hele, a ty teda, když toho děláš, tolik máš něco, co jako je takovej tvůj jako nejfajnovější kousek? Co máš vůbec nejradši? Z toho zpívání, hraní, moderování, zvukaření? Já se přiznám, že já mám skutečně nejradši divadlo. Jo. Nejradši divadlo... Já rád někam patřím a to divadlo si myslím, že pořád kultivuje duši a je to takovej, jak já tomu říkám, špatně placený trénink. Nikdy jsem nechtěl divadlo opustit, bojím se toho, protože věřím, že když budu pořád v tom divadle, tak se pořád, s každou rolí já vlastně musím vždycky přesvědčit, že na to mám a s každou rolí se něco i nového naučím. Takže já jsem nejšťastnější v divadle. Chápu. Samozřejmě, kdyby ty platy byly by jako ve Francii, tak já budu jenom v divadle a... Nebudu už nic jiného dělat a možná... No, tak ono je možná dobře, že nejsou takový, že si tě, jak si můžou lidi užít i jinde, víš? Třeba tohle s hřebenem, jednou třeba s tím budeš jezdit. Ano. Až ano. Ty platy a ještě klesnou. Pan Burian také jezdil, no, tak s muškou takovou. No, a, lidi, tak a Karel Hašler taky jezdil hodně. Taky jezdil. Tam je zajímavý, že u Karla Hašlera vlastně jsou tam takový, nechci se mu rovnat, ale máme tam takový trošku spojitosti, protože on měl taky takovou dvojlomnost. On vlastně byl členem Národního divadla, divadla a u Fleků, že jo, v kabaretu, ano. Hrál ty písničky, že jo, ano, ano. A tak dále. Potom se vyvíjela tak trošku víc, když jsem se vrátila, tak jsem viděla příležitost samozřejmě tu kulturu hltat plnými doušky a chodit do divadel a dohonit to, co vlastně jsem neměla. A potom se stalo takové malé zasnoubení, že jsme s manželem sponzorovali
myslím, tuším, to byla dobře placená procházka od pana Formana, které bylo v Národním divadle, tak jsme viděli nějakou příležitost přispět na toto představení. A to jsme provedli, no a potom se stalo něco trošku bulvárního, já nevím, jestli mám to vám říct. Ale tak to sem šoupněte, no. Chcete to opravdu slyšet? Určitě. Jo. Mm. Je to trošku, je to napínavý, no, ale já vám to řeknu. Jo. Jednou po představení jsem zůstala v Národním divadle a procházela jsem v noci, hledala jsem východ, protože říkali, že můžu jít zadním východem, no a ve foaje, víte, kde je foaje? Alšovy lunety, že? Ano. To vysoké foaje. Tam máte, tam jsem vám přinesla pozvánku teď. Aha, děkuju. Tak tam se děly hrozný věci, pane Kraus. Tam se děly hrozný věci, tam byla obrovská tabule, takhle židle, schromážděni muži od 20 do 30, ve velmi zvláštních oblecích, staromódní, většinou měli to, co se dnes nosí, takové ty fousy, že jo, a... Začíná být úplně vynervovaný už. Pane Kraus, to je neuvěřitelná detektivka, že? A teď já tam stojím, trošku jsem se bála, ono to vypadalo jako nějak zednářská lože. Jo, takovýho něco. Jo. No a první řada Zítek, Schulz, architekti. Mm-hmm. Jo? Architekti. Mezi 20 a 30 rozpoznala jsem pan Zítek, pan Schulz, architekti Národního divadla. Druhá řada Misselbeck, Wagner, Schnirch. Mm-hmm. Jo? Architekti, jo. Sochaři. No a pak malíři, že jo, ty byli rozdělený, protože hodně konkurovali spolu. Tak tam byl pan Hinajs, pan Ženíšek, na druhé straně seděl trošku opuštěný pan Aleš, Mikuláš Aleš, který maloval ty lunety. No a diskutovali, a já jsem naslouchala tomu, co diskutovali, a oni diskutovali o stavu malby v Národním divadle. O stavu opony, o stavu malby a měli strach. Měli strach, co se s tím stane. Protože do té doby každých 20 let se něco vylepšovalo na lunetách a na oponě, ale potom se nic nedělo. Oni už naznačovali různě, že by to chtěli opravit a různými poselstvími samozřejmě nechali vědět Národní divadlo, ale pozor, Národní divadlo nepatří samo sobě, Národní divadlo patří nám všem. Národní divadlo je státní, to patří lidu, to patří českému státu a to je instituce, která nepatří sama sobě. Takže když něco investujeme do Národního divadla, tak to investujeme do sebe, do nás, do našeho národa. No a samozřejmě ti pánové se tam bavili o tom, co se stane s jejich věcmi, co se stane. Teď se tam ukazovali ty lunety, jak to opadává, Hinajs, opona, že sochaři byli ve velké starosti. Já jsem přišla domů. A vyprávím to manželovi, a ten je malíř, že jo? Mm-hmm. No tak říká, no ale to mě musíme nějak pomoci, že? Jo. Tak já, Národní divadlo, ředitelství, poptávky, co se děje, konzervátoři. No teď jsem viděla, že opravdu ty posudky vypadají katastrofálně. Mm-hmm. Tak jsme se rozhodli, poradili jsme se s dětmi a rozhodli jsme se, že na toto přispějeme. Tak to první byla opona. A poslední 3 roky jsou to lunety Mikuláše Alše, které se jmenují Má vlast. No ale tak mě trošku těší, co říkáte při té vaší zkušenosti, protože pokud ta kultura je v lidech, tak je to největší garance, že zůstane zachovaná. Já jsem o tom přesvědčena. My musíme... Vždy to všichni děláme, vždy tady jsme spolu, všichni. No a máte nějaký koncept teď, co máte, tak jak si vytipováno, že byste ráda? To je dobře, že to oslovujete, protože já si myslím, že při tom všem nadšení se člověk také musí disciplinovat a strukturovat a vědět, jaké má cíle. Že? Mm. Takže ten cíl, proto jsem vyprávěla o tom Národním divadle, že to byla víceméně úmyslná věc, kde člověk ví, to bude trvat několik let, já chci zůstat tomu věrný třeba, že se dodělají všechny ty fáze těch etap lunet. Opona byla, že? No samozřejmě projekt muzeum, to už je několik let a to je samozřejmě bez jakýchkoliv velkých příspěvků, toto provozuji a děláme ty výstavy a projekty do zahraničí, výstavy v zahraničí, prezentujeme české umělce a hlavně ale
děláme, snažíme se jednou do roka dělat projekty, které vlastně mají něco společného s naší historickou minulostí. Uh-huh. Děláme projekty, které mají smysl v tom, abychom přenesli ještě to, co můžeme na mladé generace, aby se neopakovaly totalitní režimy, aby se neopakovala celá ta historie. My musíme se toho vyvarovat. A my obdivujeme, proto jsem byla velmi potěšená, že tato aktivita Mene Tekel mě oslovila a vyznamenala vlastně. Ano. Protože to mě mluví ti lidé z duše, je to neuvěřitelná podsta vůbec takové lidi potkat, kteří měli tuto zkušenost a jsou ještě ochotní tuto zkušenost předávat generaci mladším. Takže tam se chcete zaměřit? Tam jsem mé zaměření už několik let, už 10 let. Každý rok děláme třeba výstavy spálení umělci, ti, kteří nesměli vystavovat v době totality, ti, kteří nesměli vystavovat v době nacismu. A tyto projekty vlastně si vyměňujeme s Německem nebo s Berlínem, takže to je taková pociťuji jako nějakou morální povinnost ještě ten čas, který zbývá v našem životě, prostě využít. Těžší stavy, to byl vlastně to, čemu říkáme kretenismus. Kretenismus byl naprostý nedostatek jodu a to jsme vyřešili dost takovým chytrým způsobem, že už před zhruba 40 lety každé naše děťátko, které se narodí, tak se mu odebere kapička krve a z té krve se zjistí, jestli má v pořádku štítnou žlázu nebo jestli mu náhodou nefunguje. A když se včas zakročí a začne se mu podávat dostatečné množství hormonů, vyvíjí se zcela normálně. A když má těch hormonů dostatek, tak je to v pořádku. A tohle to jsme zavedli, i když teda to byl výzkum, který ani nebyl příliš hodnocen, tak někdy v těch 70. 80. letech. A já si vzpomínám na jednu takovou záležitost, která trošku mluví o tom, jak je ten náš výzkum hodnocen. Protože je hodnocen obvykle tak, že kde je nějaký originální nápad, tak to je nejlepší. Nejlepší. A my jsme měli zrovna za sebou dvě oponentury v té první. Jeden opravdu dobrý vědec vyzkoumal, jak to vypadá s beta buňkami pankrásu u kubánského krokodýla. A to bylo zcela originální výzkum, nikdo ho předtím nedělal. A dostal za to vysoké hodnocení. A tahle ta paní doktorka, která zavedla ten test na ty děti, který zhruba tak 10 dětí zachrání ročně před kretenismem, dostala až Bčko, protože to stejně okoukala někde v cizině. Někde v cizině, že? A taky ten krokodýl, ten není jen tak vidění, že jo? No je to dost vzácný. Málo kdo to bude opakovat.